Dobrý den, je tu další magazín Sporuby. Vítejte u jeho sledování. Každý dárce krve je hrdina. To bylo motem letošního Světového dne dárců krve. Tento svátek připadá na 14. červen a je uctěním těch, kteří se dobrovolně a nezištně rozhodli darovat část sebe sama pro záchranu druhého člověka. Krevní centrum Fakultní nemocnice Ostrava se minulý pátek také připojilo k jeho oslavám. A jak vidíte v následující reportáži, atmosféra byla opravdu výjimečná. Porubští trubači před vchodem do ostravského krevního centra vítali desítky lidí, kteří sem přišli 14. června darovat krev. Jan Beneš s přítelkyní tu byli už podruhé. Protože nikdy nevíte, že jo, kdo může tu krev potřebovat, třeba to bude někdo z vašich blízkých, a i kdyby to nebyl někdo z blízkých, tak někomu to pomůže, takže ten pocit je k nezaplacení asi, no. Dneska tady je velký den, slavíme Světový den dárců a to se dělá jednou za rok a prostě to děláme tak nějak pěkněji. Dárcům se snažíme tímto způsobem poděkovat, takže tady máme spoustu firem, spoustu dárků, máme tombolu, v které máme spoustu cen pro dárce. Ke Světovému dni darovalo krev ve Fakultní nemocnici Ostrava 135 lidí, 118 jich odevzdalo i krevní plazmu. Darovat krev je velice jednoduché, měl by mít dárce 18 let nejméně, měl by mít nejméně 50 kilo, měl by být zdrav, je spousta nařízení od tak nějak oddálení toho odběru, tak to je potom o individuálním přístupu, takže si zeptá, jestli může, nemůže. Měl by mít dodržet dietu, měl by dodržet pitný režim, prostě mít dobrou náladu a rozhodnout se, že chce někomu pomoct a přijít. Samotný odběr trvá maximálně 12 minut. Celá procedura v krevním centru nejdéle hodinu a půl. Kateřina Blašková z Ostravy ji absolvovala už po 41. A co by vzkázala lidem, kteří by rádi darovali krev, ale zatím se k tomu neodhodlali? Tak vzhledem k tomu, že já se bojím pokaždé, když jdu, tak ale překonám se, takže určitě je dobré, když se překonají a když jsou zdraví, tak ať určitě jdou, že je to prospěšné a mají z toho určitě nebo budou mít z toho dobrý pocit. Aktuálně v ostravské fakultní nemocnici potřebují nejvíce univerzální skupinu 0-. Přivítají tu ale každého. Léto je pro nás takové nejdramatičtější období, bych řekla, protože je hodně úrazu a začíná to už od května a trvá to někdy možná až do konce srpna a právě potřebujeme ty dárce tak nějak, aby intenzivně, ti, kteří už dlouho nepřišli, tak klidně až přijdou. Budeme moc rádi. Poslední volná místa na příměstské tábory hlásí areál pro rodinu Skalka Family Park. Pro děti je připravený bohatý program plný zábavy a také noví kamarádi. Letošní novinkou je tábor pro předškolní děti, anebo čtyřdenní dobrodružný tábor, zaměřený na přežití a zvládání extrémních situací bez pomoci moderních prostředků. Pokud nemáte ještě vyřešený program pro děti na prázdniny, tak neváhejte a rezervujte si poslední místa na tábor co nejdříve. Už po druhé si letos mohli Porubané vyzkoušet hokejbal přímo u kruhového objezdu na hlavní třídě. S kamerou jsme byli na hokejbalovém turnaji. Už po druhé proběhla 14. června na hlavní třídě v Porubě akce Hokejbal pro všechny a opět o ní byl velký zájem. Dopoledne se na turnaji o pohár starostky utkalo 8 týmů z 5. tříd základních škol. Odbor školství vlastně organizuje toto setkání v rámci podpory tělovýchovných aktivit našich žáků. Děláme to společně se Sokolem Poruba s jejich hokejbalovým oddílem. Odpoledne si tento sport mohl vyzkoušet kdokoliv. Vrcholem programu pak byla exhibice hráčů porubských sportovních klubů. Dá se říct, hokejbal je na úplně stejné bázi jako hokej. Hraje se to normálně na velkém hokejbalovém hřišti, buď to může být betonové hřiště, anebo plastový povrch. Hraje se to na 3/3. Hráči mají, dá se říct, chrániče na nohy, odlehčenou vestu, hokejku a rukavice. Brankáři vlastně úplně stejně jako hokejoví. Můžete vidět, jak to má úžasnou atmosféru, vidět, že ta představa, že děti se nehýbají a nechtějí hýbat, je do značné míry mýtem. Děti se hýbají, když jim k tomu dáte příležitost. Dan Kočí se tomuto sportu věnuje už 4. rok. A proč si jej vybral? Je to podobné jako hokej a já neumím bruslit, tak prostě
jsem šel do hokejbalu. Přípravce jsem dal hodně gólů a v mladších žácích jsem dal kolem 10. Desetiletá Bára Pustějovská na turnaji ukázala, že hokejbal je skvělý sport nejen pro kluky. No, hodně se mi to líbí, hodně moc. Moc mě to baví a doporučuju to i holkám, i klukům. O hodinu později už Bára zvedala nad hlavu pohár pro vítěze. Její tým základní školy generála Zdeňka Škarvady turnaj vyhrál a hlavní cenu převzal z rukou starostky Lucie Baránkové-Vilamové. Z druhého místa se radovala základní škola bulharská, třetí byla základní škola dětská. Pokud máte nápad na vylepšení veřejného prostoru a ještě jste ho nepřihlásili do projektu Zelená porubě, tak připomínáme, že už vám na to zbývá jen několik posledních dnů. 30. červen je určen jako konečný termín pro podávání návrhů. S nápadem může přijít každý občan Poruby, který dovršil 15 let, ale i nezisková nebo příspěvková organizace. Vše můžete vřídit elektronicky na stránce zelenaporube.cz, kde najdete formulář s pokyny. Podat návrh můžete ale i v papírové podobě. Formulář si můžete vyzvednout na vrátnici úřadu obvodu, v informačním centru na hlavní třídě anebo v kterékoliv knihovně v Porubě. Formulář pak pošlete klasickou poštou na úřad anebo doneste osobně. Je možné jej i nafotit a poslat e-mailem. Pokud byste si s něčím nevěděli rady, rád vám pomůže Pavel Konečný, koordinátor projektu. Na rybníčku Laša v Třebovicích se v sobotu 8. června proháněly sportovní čluny i jachty, plachetnice a parníky. Pojďte se podívat, co všechno dovedou šikovné ruce malých i velkých modelářů. Loďky všech druhů a tvarů byly k vidění na druhém ročníku modelářské soutěže Lodivod 2019. Na rybníčku Laša v Třebovicích ji pořádal Kubík tým, tedy porubský spolek Přátel modelů lodí. Jeho zakladatelem je Pavel Kubíček. Tady ta akce je vlastně na podporu polytechnické výchovy mládeže. Jezdíme tady v 6 kategorií. Některé ty kategorie jsou pro modely, které jsou volné, neřízené rádiem. Další kategorie jsou modely řízené rádiem, tak, aby prostě ti jednotliví modeláři projeli předem stanovený kurz, který je vytyčený na vodě brankami. Diváci obdivovali modely neřízené i dálkově ovládané, polomakety i věrné kopie sportovních člunů a jachet, parníky i rybářské lodě. Pro mladé lodivody byly na břehu připraveny i další sportovní disciplíny. Účast se neustále zvětšuje. Letos tady máme zhruba 60 modelářů, kteří ovšem startují někteří i ve dvou nebo ve třech kategoriích, tak asi 100 samostatných startujících. Takže to je vlastně model, který je seřízený, vlastně kormidla jsou seřízená. Vlastně je tam motor, vlastně se to dá na vodu a seřídí se to na vodě a jede to. A když něco chytne buď do kormidla nebo do šroubu, tak to samozřejmě dělá neplechu. No ale jinak, když tam nic není v té vodě, tak to jede úplně rovně. Loďka by měla v soutěži projet stanovenými bojkami a Matějovi se to dařilo bez problémů. Baví mě, že jsem vlastně, dalo by se říct, že furt u vody, jo, že jsem na čerstvém vzduchu a že jsem rád, že mě tady k tomu děda dovedl. Porubský Kubík tým má sice jen 15 členů, obecenstvo ale bylo početné. Přišli i rodiče a kamarádi a mnoho přespolních diváků. Pořadatelé tedy mohli být spokojeni. To, že to není vyloženě akce jenom pro modeláře, právě z toho důvodu, aby jsme ty děti nalákali a aby jsme to ukázali i rodičům k nějakým těm technickým činnostem, které potom mohou třeba, pokud je to zaujme, se jim věnovat dál ve svém studiu. Pokud zůstáváte přes léto v Porubě a chcete si ho zpříjemnit, máme pro vás tip. Amfiteátr za domem kultury Poklad připravuje filmové večery. Těšit se můžete například na Bohemian Rhapsody nebo snímek Teroristka. Nakonec prázdnin je pak připraveno pásmo větších představení a koncertů Amfifest. Odstartuje ho v sobotu 24. srpna koncert Jarka Nohavici.
Další den vás pobaví inscenace Cave Woman, obhajoba jeskyní ženy, která nabídne vtipný pohled na lásku a partnerství. Dva dny na to se představí Simona Stašová v tragikomickém příběhu Drobečky z Perníku a 28. srpna se Amfi rozezní s Fingem v podání Ondřeje Havelky a jeho Melody Makers. Na Amfifest si můžete pořídit permanentku, kterou zakoupíte v Domě kultury Akord v Zábřehu. Stojí 1690 korun. Hlavní třída hostila i letos světový pohár v jízdě na kolečkových bruslích. Porubský bulvár je pro tento sport osvědčenou tratí a naši i světoví bruslaři se na ní rádi vracejí. Světová špička v inline bruslení se opět postavila v Porubě na start závodu Life Inline. Kromě tuzemských závodníků se tu utkali například bruslaři z Nového Zélandu, Venezuely, Kolumbie, Španělska, Francie nebo Ukrajiny. V letošním roce ten závod je úplně špičkově nabitý těma největšíma hvězdama. Máme tady závodníky zhruba z 18, možná z 20 zemí světa, že ta startovka se ještě do poslední chvíle upravovala. Máme tady několik mistrů světa na startu, čili tady fakt bude dneska vidět ten naprosto totální sport na inlinech. Nikdo lepší na inlinech není, než ty, co budou dneska tady závodit v Porubě. Bude to zajímavé, jsem zvědavá, jak se vlastně pojede. Forma je taky zajímavá, připravujeme se vlastně na mistrovství světa v Barceloně, takže jsem zvědavá. Draha je zajímavá, protože je tam kopec, je to dolů nahoru, je tam obvykle i vítr, někdy ho se jede v dešti, někdy se jede ve větru, někdy se jede i totálně za tohoto horka, takže bude to zajímavé. Uvidíme, jaká bude forma, no, počasí je teplo dost, ale to snad se s tím nějak popereme, pro všechny jsou stejné podmínky, tak uvidíme, no. Porubská trať mě se tady líbí hodně, je to bezpečná trať, mě se tady vždycky závodilo dobře. V den konání závodu panovala tropická vedra, která dala závodníkům na 11 okruzích s délkou 33,5 kilometru pořádně zabrat. V hlavním mistrovském závodu nakonec vybojoval zlato v mužské kategorii německý závodník Felix Rienen, aktuální mistr světa v maratonu. Mezi ženami pak zvítězila jeho krajanka, několikanásobná mistryně Evropy i světa, Katarína Rumpus. Really tired now, but really, really happy. It was a really nice race. I really like it here in Ostrava. It's my fourth win here. So yeah, the course must be good for me. Really hot. Yeah, in Germany it's only 25 degrees, so it's really hot. Like if you stand in the shadow, it's okay, but racing the uphill, it's really hot. The weather is really nice, super hot, but it made a hard race. And it's a perfect preparation, because in 2 weeks I go to the World Championships, to Barcelona, and I think there will be similar weather. So I'm really happy with the race today and that I could take the win. Musím říct, že chlapi dneska celkem zaváleli, málem nechybělo moc a překonali i tady povolenou rychlost. Minimálně z kopce se jim to docela dařilo a nutno říct, že i ženy se nechovávaly energii do konce a ten závěrečný spurt, to prostě stálo za to. Je škoda, že to vidělo málo Porubanů. Příští rok všechny zvu, ať se na to přijdou podívat, stojí to za to odpoledne. Karolína Bolová vystavuje od 17. června v galerii na schodech na Porubské radnici. Mladá výtvarnice studovala malbu v ateliéru Daniela Balabána na Fakultě umění Ostravské univerzity. Její starší i nová díla, která byla součástí její diplomové práce, můžete vidět až do 5. září. Tak a více už se do našeho magazínu nevejde. Já se s vámi loučím a budu se těšit zase příště. Naschledanou.